Ahoj, vítejte na mobilenet.cz, nacházíme se právě na stánku Lenova na berlínském veletru IFA 2014 a já v ruce držím nové Lenovo Helix druhé generace. To znamená tablet, který je hodně konvertibilní a může se proměnit v notebook v mnoha podobách. Jako tablet tady máme 11,6 palcový displej, máme tady kovová záda z hliníku, samozřejmě svítící logo ThinkPad, fotoaparát a spoustu krytek, s pomocí kterých můžete rozšířit konektivitu. Je tady microSD slot, slot na SIM kartu, počítač nebo tablet má i LTE modem, je tady USBčko plnohodnoté a micro HDMI, tady je potom ten slot na SIM kartu. Co se týče tady dalších specifikací, tak tady je potom dvojice stereo reproduktorů a hlavně celý ten tablet je poháněn s Brusunovým procesorem Intel M, od Intelu tedy Core M, který by měl být stejně výkonný jako Core i5, ale s tím rozdílem, že nepotřebuje žádné aktivní chlazení. Vidíte, že tady nemáme žádný větráček, nic, ten tablet je krásně tenký, lehký a přitom má opravdu výkon jako standardní počítač. To znamená, že to je opravdu příjemná inovace a doufáme, že už jsou pryč dny, kdy výkonné Windows tablety museli mít větráček a nebylo to úplně vzhledné. Každopádně, co je největším benefitem tohoto tabletu, tak je, že se samozřejmě může proměnit v počítač. Můžeme si ho připojit na takovouto klasickou klávesnici, která má další sekundární baterku. Ten tablet sám o sobě vydrží 8 hodin na baterii a klávesnice vám dá další 4, to znamená dohromady 12 hodin a navíc dostanete další USB port, máte tady trackpoint, samozřejmě plnohodnotný touchpad, celá ta základna je z magnézia, má magnéziový rám, takže by měla být poměrně pevná a vidíte, že dostanu v podstatě standardní notebook. Zde potom mám ještě DisplayPort a druhý USB konektor, takže samozřejmě ta konektivita je o něco lepší. A můžu pracovat bez problému 12 hodin na plnohodnotném počítači. Co se týče odnímání toho displeje, tak bohužel to není tak dobře vyřešené, jako to má například Acer. Vy tady musíte zmáčknout vlevo takovou to výraznou západku, která je samozřejmě docela dobře stisknutelná a dostupná, ale je to prostě úkon navíc. U Aceru stačí ten displej zvednout, drží jenom na magnetech, zde je to potřeba odjistit. Je to samozřejmě bezpečnější, na druhou stranu to trošku víc obtěžuje. My tady máme potom ještě další klávesnici, v tomto smyslu ta nemá integrovanou baterii, je tedy lehčí, tenčí a ten tablet do ní jenom tímto způsobem položíte. Vidíte, že žádným způsobem se tedy ten displej nedá naklápět, je to pouze jedna možnost. Samozřejmě v případě této klávesnice, tak ten tablet můžete připojit nejenom takto, ale i obráceně. Tím pádem dostanete tablet s klávesnicí, případně různé takové ty kreace, které známe už z Lenovo Yoga. To znamená třeba režim stan, prezentační režim a další podobné vymoženosti a kejkle. Potom případně můžete tablet dát do takovéto dokovací stanice, která má další konektory na sobě a odesílá obraz na velký monitor, takže si z tabletu a z notebooku můžete udělat samozřejmě takto plnohodnotný počítač. No a poslední věc, kterou si ukážeme, tak je toto zajímavé magnetické pouzdro, které se podobá dalším pouzdrům, které Lenovo dělá. Tímto způsobem to kryje displej a mně přišlo docela zajímavé, i pokud si takto to pouzdro otevřete, tak se vám automaticky aktivuje displej. A pokud chcete fotografovat, tak stačí odkrýt takto tento roh a automaticky by se vám měla spustit aplikace, která spustí fotografování. To je zatím prototyp, takže tady to moc nefunguje. Každopádně je to zajímavá inovace v tom, že nemusíte spouštět fotoaparát. Vidíte, teďka se mi to spustilo. Zrovna když jsem to zavřel, to znamená, že to je ještě nějak špatně nakonfigurované. Ale každopádně mělo by to fungovat. To je tedy Lenovo ThinkPad Helix, tablet, který je opravdu poháněný Core M výkonným procesorem, který se dá proměnit v mnoho různých podob a počítačů. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některých dalších videopohledů na mobilenet.cz odsud z Berlína.